Dnes si ukážeme přípravu kvásku na 2 způsoby. Potřebujeme vlažné mléko, na první variantu 100 ml, na druhou zhruba 20 až 30 ml. Do obou množství mléka rozdrobíme půlku droždí a přidáme lžíci krupicového cukru. První kvásek už jen lehce prošleháme a dáme na teplé místo vzejít. Do druhého kvásku přidáme hladkou mouku a vytvoříme těstíčko. Moukou zasypeme i povrch, aby nám neokoralo. Opět uložíme na teplé místo. Mezitím si připravíme těsto na vánočku. Máslo v pokojové teplotě utřeme s cukrem, přidáme žloutky a 1 celé vejce. Do prosáté hladké mouky přidáme špetku soli, kůru z citrónu, vmícháme připravenou směs a vlažné mléko. Rozmícháme a přidáme vzešlý kvásek. Vypracujeme těsto. Až se přestane lepit na stěny, povrch zasypeme hladkou moukou a přikryjeme útěrkou nebo potravinovou fólií. Dáme kynout alespoň na 45 minut. A pak už můžete pokračovat podle svého oblíbeného receptu.